Namaste jogíni. Já vás vítám u této lekce, která je ideální pro všechny, kteří mají sedavé zaměstnání. Je-li to tedy i váš případ, pak jste tady naprosto správně. My se nebudeme lámat v žádných krkolomných pozicích, naopak velmi příjemně uvolníme, protáhneme celé tělo, zejména ty partie, které trpí tím dlouhým sezením nejvíce. Pojďme společně začít a přesuneme se na všechny čtyři do pozice kočky. Pojďte tedy na všechny čtyři. Nikam nepospíchejte, opravdu nalaďte se na své tělo, na signály svého těla. Tak, jak to cítíte, nemá smysl se za každou cenu lámat nebo násilím tlačit do těch pozic. Tady už si srovnejte v kočce dlaně tak, ať jsou pod rameny, kolena pod kyčlemi. Pojďte i aktivovat střed těla, břišní svalstvo zapojit a vtáhněte to bříško jemně dovnitř, nemáme povolené břicho. Narovnejte záda, hlava je v prodloužení páteře. Jednou se tady nadechněte a vydechněte. A my si na úvod protáhneme záda, kučičími hřbety, určitě všichni znáte. A tak pojďte s nádechem, jemně se prohněte v zádech, pohled nám stoupá nahoru. A s výdechem kolátá záda, brada k hrudníku. Pojďte ještě nádech, prolomte lehce záda, brada nahoru. A s výdechem záda vyhrbte. Naposledy nádech. A výdech, kulatá záda. Nyní s nádechem pojďte zpátky do kočky a my s výdechem dosedneme na paty do pozice dítěte. Tady zastavíme na jeden nádech a výdech. A s dalším nádechem my se vrátíme zpátky do kočky. Pojďte opět lehce prohnout záda a s výdechem přejdeme zpátky do pozice dítěte. Zopakujeme nádech kočka a s výdechem zadeček na paty pozice dítěte. Nádech a výdech. Výborně. Pojďte nyní s nádechem zpátky do kočky a tentokrát my překlopíme pánev dopředu, otevřeme hrudník v pozici kobry. Nadechněte se a s výdechem dosedněte zpátky do pozice dítěte. My opět zopakujeme, takže další nádech. Pojďte na všechny čtyři a rovnou do kobry otevřete hrudník. A s výdechem zpátky do pozice dítěte. Nádech, kočka a rovnou kobra, otevřete hrudník. A výdech, zpátky na paty, pozice dítěte balásány. Naposledy nádech kobra a tady zastavte, na moment zastavte, otevřete hrudník, ramena jsou dole. Nádech. Výborně a s výdechem pojďte do kočky, překlopte špičky a my přejdeme do psa hlavou dolů. Vytáhněte kostrč nahoru. Je to náš první pes a jediný pes celé dnešní praxe. A tak si tady můžeme prošlápnout paty. Pojďte, prošlápněte paty. Dýcháte nádech. A výdech, nikam nepospíchejte. Můžeme zastavit v tom psovi a paty jemně zatlačit dolů do podložky a pohoupat se tady ze strany na stranu. Nechte se vést svým tělem a přidejte si tady jakýkoliv pohyb, po kterém právě teď volá vaše tělo. Nádech a výdech. Bezva. My vrátíme kolena na podložku, dostáváme se zase do kočky a tentokrát si kolena dejte od sebe, kolena ze široka od sebe. S dalším nádechem my zvedneme levou ruku nahoru a podíváme se za prsty levé ruky. Nádech a s výdechem pojďte zpátky dolů, zavíráme to levé rameno a provlékneme tu levou ruku pod pravou. Dolehneme na levé rameno, levý spánek. Tu pravou paži si můžeme natáhnout před sebe a tady zastavte. Dýchejte nádech a výdech. Ještě jednou se tady nadechneme a vydechneme. A pak už opustíme pozici, vrátíme se opět na všechny čtyři do kočky. A to samé zopakujeme na druhou stranu, takže s dalším nádechem zvedneme pravou ruku nahoru, podívejte se za ní. A s výdechem jdeme dolů a provlékneme ji pod levou. Dolehneme na pravé rameno, pravý spánek. Tu levou paži si můžeme natáhnout před sebe. A tady už zastavte, dýchejte, prodýchávejte pozici. A dovolte si uvolnit veškeré napětí ze svého těla. S tím výdechem odkládejte napětí, stuhlost, možná ještě stres. Nádech a výdech. Výborně, my opět pozici budeme postupně opouštět. Vracíme se zpátky na všechny čtyři. Zasuňte si tady kolena zase zpět dolů pod kyčle. A uvolníme zápěstí a předloktí. Pojďte si dát dlaně tak, aby prsty směřovaly k sobě, proti sobě. Prsty proti sobě. Tady už cítíte, jak to krásně tady protahuje předloktí. Už to jde tady krásně cítit. My se tady pohoupeme zlehka ze strany na stranu. Stále dýcháte, nezadržujte dech. Jemně tady uvolníme. Výborně. My ty dlaně vrátíme zpátky. Buďte vrátíme je zpátky. A levou dlaň otočíme tak, aby prsty směřovaly k tělu. Tu pravou se klidně opřete, pokud byste cítili, že vás to tady hodně táhne, že to předloktí a zápěstí je hodně stuhlé. No a tady se pohoupeme, přidáme si pohyb s nádechem, pojďte dopředu a s výdechem dozadu, pomalu dozadu, vnímejte to protažení. Nádech dopředu a výdech dozadu. Zlehka se tady pohoupeme v rytmu svého dechu. No a my vyměníme ty dlaně, takže pojďte levou vrátíme zpátky a tentokrát pravou otočíme tak, aby prsty směřovaly k tělu. Ta druhá strana může jít o něco hůř. Ta bývá většinou stuhlejší, přece jenom z počítače, od myši, jak držíme myš. Takže tady opravdu postupujte velmi opatrně a s maximálním respektem, ohledem ke svému tělu. A opět pojďte s nádechem malinko dopředu a s výdechem jdeme dozadu. Už cítíte, jak se to krásně protahuje. Nádech dopředu a výdech dozadu. Nádech a výdech. My ještě jednou zopakujeme. Pojďte s nádechem dopředu a s výdechem dozadu. Bezva. A už opustíme tu pozici, vrátíme dlaně zpátky. No a nyní klidně se pojďte posadit na paty. Trošku vytřepeme ty ruce. Ještě uvolníme takovou tu zbytkovou stuhlost. A zůstaneme sedět na patách a jenom překlopíme tělo dopředu. Opřete si čelo o podložku a my si tady chytíme paty. Pojďte si chytit paty. To čelo můžeme přitáhnout malinko blíž směrem ke kolenům. S nádechem budeme se překlápět na korunku hlavy. Zvedáme zadek nahoru, krásně protáhneme celou páteř, pozice zajíce. Pojďte se tady ještě jednou nadechnout. A s výdechem dosedáme zpátky na paty. A ještě jednou zopakujeme pozice zajíce, takže další nádech. Už opět rolujeme tělo na korunku hlavy. Stále si držíte paty. Nádech. A s výdechem dosedáme zpátky. Výborně. Nyní si dejte paže před sebe, my ještě na moment, na několik dechů tady zastavíme v pozici dítěte. A ten nádech pojďte pozvat dozad. Prodýchejte záda, celou tu zádovou plochu, páteř, každý obratel. Výborně. A nyní půjdeme na všechny čtyři do kočky. Pojďte se posadit. Dosedněte na podložku. Nohy zhoupněte před sebe. A pojďte se posunout kousek dopředu, ať se můžete položit na záda. Položte se na záda na podložku. Natáhněte si levou nohu a my ten zadek posuneme doprava na tu pravou stranu. Přitáhněte si to pravé koleno blíž k hrudníku, nadechněte se a s výdechem půjdeme do rotace. Půjdeme do rotace. Rovnou hlavou můžeme otočit na opačnou stranu, než máme to koleno, to znamená doprava, a pravou paži protáhnout tak, aby byla kolmo k tělu. Dýcháte nádech a výdech. Ještě jedna série dechů. Výborně, vrátíme se zpátky a vyměníme strany, takže tentokrát natáhneme pravou, pokrčíme levou a zadek posuneme doleva. Pojďte si přitáhnout to levé koleno k hrudníku a s výdechem twist. Půjdeme do rotace na tu s tím kolenem na tu pravou stranu a levou paži si protáhneme tak, aby byla kolmo k tělu. Nádech a výdech. Ještě jeden nádech a výdech. Pak se vrátíme zpátky, zrušíme tu pozici. Pojďte si pokrčit obě nohy a dejte si pravý kotník nad levé koleno. Otevíráme pravý bok. No a my si chytíme si tu levou nohu pod kolenem, tady si můžeme proplést prsty a s výdechem zlehka zatlačit, přitáhnout tu nohu, přitáhnout nohu k hrudníku. Tady určitě cítíte, jak se krásně protahuje hýžďové svalstvo. Krásně protahujeme, otevíráme ten pravý bok, pravý kyčelní kloub. Velmi příjemná pozice. Nádech a výdech. Můžeme s výdechem ještě kousíček víc přitáhnout to koleno k hrudníku. Ještě jeden nádech a dlouhý výdech bezva. A my vystřídáme opět strany, takže vrátíme nohy na podložku a tentokrát dáme levý kotník nad pravé koleno, otevíráme levý bok a už si chytíme tu pravou nohu pod kolenem, propleteme prsty a s výdechem zlehka přitáhneme k hrudníku. Tady respektujeme i to, že ta druhá strana může jít třeba úplně jinak, že může být stuhlejší. A tak opět respektujte, maximálně respektujte své tělo. Netlačte na sebe příliš. Nádech a výdech. Ještě poslední série dechů. A uvolníme pozici. Pojďte, uvolníme. Přitáhněte si kolena k hrudníku a my si trochu promasírujeme bederní páteř. Malými pohyby ze strany na stranu. Můžeme si přidat kroužky, zakroužíme po té bederní páteři na jednu stranu. Krásně promasírujeme záda, bedra a na druhou stranu. Nádech a výdech, výborně. No a pojďte se zpátky posadit na podložku, buď se zhoupněte do sedu, nebo se překlopte na bok. Pojďte se posadit. A tady se společně nadechneme a přidáme si k tomu paže. S výdechem spojte dlaně před hrudníkem. Já věřím, že jste si příjemně zacvičili, že jste se příjemně protáhli a já se na vás budu těšit zase příště. Namaste.